takže tady bude změna oproti loňsku. Trasa A opět odlučuje doleva, trasa B nejedou, to se štěstí se, takže jedou tady rovně, ušetřej si tady zhruba 400 veškových metrů. Takže si myslím, že pro Bčko to bude... Tady se to roztrhne odsaď místní bodojinový trail, který bude vlastně otevřen až s naším závodem. Viděli jsme kus, když jsme jeli nahoru, vypadá to velkolepě, takže určitě se sem dá zajet i mimo závod. Myslím si, že i s dětima je to super, dá se jít lanovkou, můžete bajkovat celý den. Je to fakt velký, dlouhý, nádherný trail, takže se na něj těším, až ho po závodě vlastně pojedem. Ačko přijde od zora, tady pozor na lidi, chodí tady poměrně hodně, ale doufám, že tady budete v 8 hodin ráno, takže ještě bude klid. A Bčko tady po široké cestě pohodlně vyjede, ušetří si oproti Ačku opravdu těžký kopec. Tady teďka bude asi nejtěžší sjezd Bčka, takže opatrně, kdo to nesjede, musí to sejít, ale zase je to zábavný, prostě musíte se nějak dostat dolů, není ostuda to sejít. Thank you.
hodí je kal. Tak to se musí jet, když to dáme na grill, ne?